V zasedací místnosti městského úřadu Hlučín se sešlo vedení města s místními dárci krve. Celkem jich bylo oceněno 12. Tato akce byla jakýmsi poděkováním všem těmto dárcům, kteří pravidelně myslí na ostatní. V rámci této události vystoupilo také duo hudebníků ze základní umělecké školy Pavla Josefa Vejvanovského. Mezi přítomnými byli dárci, kteří se mohou pyšnit opravdu vysokými čísly počtu odběrů. Tady mezi sebou máme držitele zlatého janské plakety, která je za 40 odběrů, ale měli jsme tady dneska i dva účastníky, kteří jeden z nich má 120 odběrů a jeden 80 odběrů, takže opravdu jsou to lidé, kteří jsou dneska držitelé zlatého kříže 3. a 2. stupně. Z rukou místo starosty převzali všichni přítomní dárky od města. Dostali pamětní list a dostali i finanční obnos, takže obálku, takže můžou si za to koupit červené vína, aby doplnili krvinky. Můj otec byl nemocný, měl nemoc vlastně nějaký způsob leukemie, něco na tenhle způsob, a vlastně tu krev potřeboval ve svém životě. Takže vlastně po smrti otce mě tak napadlo, že bych to mohl taky vrátit i já, aby ta krev prostě nebyla jenom brána, ale taky dávána. Takže jsem vlastně potom na základě toho začal dávat krev i já. Já mám odběru 96 a většinou chodíme jako darovat jenom tu plazmu. A začal jsem v 83. na vojně, to bylo takové organizované a od té doby tam nějak chodím darovat krev pořád. Už mám zase 156 odběru. To smíchám, já to míchám i s plazmou, jo, takže těžko říct. Jo. Já chodím pravidelně jak dávat krev, tak i plazmu, takže těžko říct, ale kdyby to člověk vzal na tu jako na tu krev jenom čistě, tak když to je zhruba půl litra, že? Takže 160 děleno má 80, takže to je vlastně 80 litrů. Medaily mám za 40 odběrů, vlastně bezplatných odběrů krve, takže vlastně to je ta třetí medaile, která vlastně nej. Pak už jsou ty řády. Předpokládám, že v budoucnu je tady opět uvidíme a že to budou třeba už držitelé prvního stupně. Z Hlučína Markéta Jeníková. Takže děkuji, která má pozornost. Já bych možná mohl prozradit.